Nahrávám. Tak děkuju. Já vás vítám dneska. Jsem tady zase s Marí Paudyšovou a jsme celý netrpěliví, protože já jsem nastoupila u Marí do kurzu už v polovině, tak dobíhám, snažím se doučit a je to moc zajímavý a hodně, hodně věcí se mi skládá dohromady s tím tématem reinkarnace a toho, co tady děláme v této inkarnaci jako poslání duše i jako karmické záležitosti, které tady nějakým způsobem řešíme. A tak já vám určitě ze všeho nejdřív chci doporučit tady ten kurz, Marie, je to nářez, je to online, je to úžasný. Pokud vás to chytne, tak vás to už nepustí. Je to opravdu úžasný. A velmi intenzivní, musím říct, že to není jako, není to jenom takto jako trochu šolíchat, abyste se něco dověděli, ne, je to fakt, že se naučíte. Takže to je první věc. Druhá tady bude mě, co připravuju, teďko budou dva kurzy, na kterým z Česka přijedou lidi a možná i ze Slovenska, kurz channelingu. Šestidenní a budete ho mít dole na mých stránkách v popisku a samozřejmě taky odkaz na Marii a na školu. Takže jeden, dneska jsme si vybrali, tak nám to vyplunulo prostě pustit se do vztahů a to vztahů partnerských a možná trochu vztahů s dětma. Tak já jsem začala mluvit, tak já ještě budu pokračovat. Dám slovo a potom už tě neutnu. Tak mně přišlo v tom, v těch horoskopech, jak se učíme o tom, jak na sebe ty hvězdní tělesa působí. Takže některý na sobě působí dobře a některý nedobře. A já jsem to pochopila tak, že ty, co na sebe působí nedobře, tak jsou témata, které v tomhletom životě nějakým způsobem zpracováváme. Jo? Já teď nechci mluvit o učení nebo úkolech nebo tak, protože to je jako hodně, to je trošku další téma, ale jenom ty témata, které tady máme prostě na zemi. Takže když máte partnerství a já taky beru svoje zkušenosti nejenom s klientama, ale vlastní. Takže první partner je výzva. A s prvním partnerem děláte to, co jste v tom minulém životě nedokončili. Nemusí to být stejná duše, ale je to stejný téma. Jo? A v tomhletom životě pokračujete vlastně to téma, abyste v tom partnerství došli dál, bych řekla. Může to být, jak říkám, první manželství je výzva, druhý může být taky výzva, až pátý může být výzva, pokud nezačnete věci dělat jinak. A jde o to předělat si v podstatě myšlení a přístup. Když ten přístup nezměníme, samozřejmě vzniká nám pořád stejná situace. Jo? Vytváříme si prostě akce, reakce. Já něco řeknu, on na to řekne něco jiného a už jdeme do konfliktu a je to vždycky tak. No a pokud máte nějaké životní zkušenosti, tak víte, že stejným způsobem vždycky dostanete stejný výsledek. Takže v podstatě jak z toho ven. A já vidím v těch minulých životech, když jdu s klientama, tak jestli v té regresní terapii holistický nebo v spirituální regresi, že vidějí prostě přesně to, co opakovali, na co v tomhletom životě tolik narážejí, takže je to stejný téma, který opakovali i v těch minulých životech. Tak a teď ti nechám, Marie, slovo a pověs nám, jak to tam vypadá v těch hvězdách. Bernadeto, já především moc děkuju za to, že za prvé se přihlásila do toho kurzu, což mě nesmírně potěšilo, za druhý, že jsem mu udělala teďka takhle nádhernou reklamu, toho si vážím. Ale hlavně je to pro mě strašně fajn, protože tak, jak já se učím od tebe, tak jsem nesmírně ráda, že se můžeme potkávat i v těchto dalších věcech. A
to, jak se ptáš a to, jak na ty věci nahlížíš, tak je super. Tohle není mazání medu kolem pusy, to je prostě fakt čerá radost z toho, že vlastně je to živý, je to zvídavý, je to bohatší a košatější, protože ty otázky tam vnášejí impulzy. Je to mnohem lepší, než když já jenom povídám. No a na ten kurz k tobě teďka se těším taky, to jenom jako si přihřívám vlastní polívčičku ještě jednou, takže děkuju. No a teďka k té astrologické stránce. My jsme o tom chviličku mluvili, než jsme začali nahrávat a já jsem se dotkla toho, že vlastně astrologicky se to téma partnerství dá nahlížet několika různýma způsobama. Jednak je to sedmý dům jako oblast v každém horoskopu. První dům je jako kdyby tam bylo napsaný velký tiskací já, to, co žiju ve svém životě, to, jak já se projevuju navenek, to, co já potřebuju. A sedmý dům je velký tiskací ty, neboli partnerský vztahy, vztahy k druhým lidem. Lidi, který nás zajímají, který nás oslovují, který oslovujeme my, a z kterých se tím pádem pravděpodobně bude rekrutovat náš budoucí partner, anebo z nichž se rekrutují lidi, se kterými nějakým způsobem spolupracujeme profesně. Ale mluvíme-li o partnerství, tak je to hodně téma toho sedmýho domu. Partnerství se taky dá číst mezi jakoby rovnováha nebo nerovnováha mezi znamením berana, který je o sebeprosazení a o jakoby vlastním začátku a intenzitě, s jakou chodíme do věcí, a znamením vah, který mluví o naší schopnosti spolupracovat a o lidech, s kterými spolupracujeme, o partnerství opět. A nebo se to téma dá číst přes planetu Venuši, která je zodpovědná za partnerské vztahy jako sama o sobě, protože souvisí s láskou a s harmonií a spoluprací. A nebo se to dá číst přes planetu, která ovládá sedmý dům, vládce sedmýho domu, planeta, která vládne znamení ležícímu na hrotu sedmýho domu. No a teďka je pravda, že to téma partnerství může být v tom horoskopu popsaný různýma způsobama, různě intenzivně. Čím víc jsou tam tyhle ty možnosti, které jsem teďka zmiňovala, jakoby aktivní, jakoby živý, tím víc je jasný, že ten člověk v rámci toho partnerství bude nějakým způsobem mít živej, aktivní, nenudný život. A to nemusí znamenat jenom třeba 10 partnerů, ale může to znamenat i to, že v rámci jednoho partnerství bude řešit vzestupy a pády, nebo se do něj bude hodně angažovat, nebo bude ochotný spolupracovat s druhýma lidma a tak dál. A když tam existuje napětí, ať už mezi nebo v obsazení sedmýho domu jsou tam problematické planety, tak tohle znamená většinou to, že v rámci toho partnerství člověk zažívá složitý situace. A může to znamenat, že je vytváří sám, protože má tendenci hrubým, drsným způsobem zacházet se svýma partnerama, a nebo si vybírá takový partnery, který mu to umožňují zažívat jakoby z té druhé strany, že oni jsou na něj takovýhle. Nebo vlastně v těch vahách, když se generačně třeba objeví nějaká složitější planeta, příklad, když tam byl v 70. letech Uran, tak vlastně ta generace velmi často má potom tendenci v rámci toho partnerství si udržovat nějakou svobodu, nezávislost, nebo i třeba pokud to partnerství už uzavřou, tak mají tendenci hodně si jet po vlastní linii a toho partnera brát víc jako kamaráda. No.
To je, mluvíš v 70. letech, kdy se lidi narodili v 70. letech. Ano, ale i o tom, kdy vlastně v 70. letech ten Uran tudy procházel, tak to ovlivňovalo všechny lidi, kteří na té planetě byli, že vlastně v rámci těch partnerských vztahů v tu dobu si řešili téma svobody, nezávislosti, samostatnosti, změny, jo, určitý originality, chuti, zkusit to prostě nějak jinak. A tohle nějakým způsobem ovlivňovalo ne všechny, ale hodně lidí, kdo na to prostě nějakým způsobem reagoval nebo byl citlivý, měl v tom horoskopu něco nastaveného, tak to chytil a žil. Ale ty děti, které se v tu dobu narodily, tak si to v tom svém horoskopu nesou celoživotně. Jo, čili to je ten rozdíl mezi těma hejbajícíma se planetama ve vztahu k horoskopu jednoho a těma planetama, který se jakoby zastaví, ta jejich poloha na nebi, v horoskopu konkrétního člověka, který se v konkrétní chvíli narodil. Takže, no. Takže když se tam takhle zastaví, já se s tím narodím, aha, tak prostě už to tak mám a už to tak mám navždycky. Já se bavím jenom o tom, do jaký míry můžeme ten to nasvícení vlastně ovlivnit, jo. Super otázka. Já teda musím říct, promiň, když jsem začala regresní terapii, myslela jsem si, že můžeme ovlivnit všechno. Teď, jak poslouchám tvoje lekce, jak si říkám, o lala, tak to máme všechno prostě takhle daný a ty se můžeš kloužat. Ježíš, to jsem strašně ráda, že tohle říkáš, protože pokud by si z toho měla mít tenhle dojem, tak musím upravit rétoriku. Protože to není pravda. Já to beru tak a doporučuji studentům, aby to brali taky tak, že vlastně horoskop je mapa, se kterou se narodíš a vyrazíš s ní do světa ten život žít. A v té mapě máš nějaký místa zachycený a nějaký okolnosti popsaný a ty se v rámci těch okolností pohybuješ a nějak tě ovlivňujou. Jo, čili když budeš mít Uran v 7. domě, tak to bude znamenat, že budeš nějakým způsobem soupeřit s partnerama. Ale je to přesně tak, jak jsi říkala před chvilkou, pokud tu lekci pochopíš, pokud se člověk, nebo ne ty, promiň, neber to osobně, ale člověk, pokud tu lekci, pokud se naučí s tou svobodou v rámci partnerského vztahu nějakým způsobem zacházet, nebo pokud pochopí, že Uran je i třeba kamarádská planeta a pokud si v tom partnerství dokáže udržet hlavně ten princip toho kamarádství a nebude spoutávat druhý lidi, nebude chtít jakoby ovlivňovat, ale naopak dopřeje do značné míry svobodu rozhodování sobě i partnerovi, tak se s tím dá žít fakt jako úplně jinak. Mm-hmm. Čili není to o tom, že když se člověk nějak narodí, tak má jednou daný kříž na krku a ten celý život nese a nemůže se ho zbavit. No. Některé situace takový jsou, ale není jich moc. Mm-hmm. A to je to, co jsem i na tom kurzu se snažila říkat. My jsme se na tohle téma jednou bavili s jedním známým, který se věnuje indickým palmovým listům a bavili jsme se o tom, jak to mají Indové, jak to máme my. A Indové údajně tvrdí, že můžeme ovlivnit 2% věcí ve svém životě. A on říkal, že je za ty 2% strašně vděčný. A já říkám, že jsem přesvědčená, že je to mnohem víc. A já nevím, jestli je to polovina nebo 75% nebo 35%, to nevím. Možná je to u každého jiný, možná určitě. To taky záleží na tom, kde na světě se člověk narodí. Když se narodí v Indii, tak to kastovnictví nepřeskočí. Prostě narodí se do nějaký kasty a je daná. Když se narodí v Africe do rodiny, která nemá jídlo, tak je to prostě složitý. Ale myslím si, že v Evropě máme tu výhodu, že těch věcí fakt můžeme ovlivňovat poměrně hodně. Takže ta variabilita tam je, toho procenta těch možností, ale furt si myslím, že spoustu věcí ovlivňovat můžeme.
A zejména tím, když je pochopíme a nahlížíme je jinak, žijeme je jinak, přistupujeme k ním jinak. A hlavní je to pochopit. Takže za mě je strašně důležitý se ptát. Mně se ještě, jako mi tam skočila věc, kterou bych chtěla říct, protože je podle mě super. Manžel napsal knihu, na který si nesmírně záležel, jako zakládal. Ta kniha se jmenuje My a on a vypořádával se tam se svým vztahem k Bohu. A napsal tam krásný motto. A to motto zní: odvažuj se ptát, odvažuj se odpovídat. Odvažuj se hledat, odvažuj se nacházet. A tohle si fakt myslím, že jako popisuje tu cestu, jak ten život žít jinak. Jo, jak ho změnit. Jak překročit ty věci, které ten horoskop ukazuje. Jo, to je hezký, že to říkáš. Já, jak jsi mluvila, tak mi vlastně přišlo, že v těch... že to pořád měníme, jo? Že pokud teda máme nějaké jednu věc, jeden aspekt životní, s kterým se perem, mm-hmm. jestli je to zdraví, nebo manželství, nebo prostě cokoliv opravdu, mm-hmm. a vždycky k němu takhle, jedem ten v tom životě a máme pořád stejný postoj k tomu. Jo, jako říkám zdravotně, třeba to moje mizerný koleno. A nejsme jako si sto, nebo nechceme, nebo nevíme jak, nebo tomu nevěříme, prostě si to v té hlavě předsvaknout a tomu kolenu dát tu lásku a pořád pečovat a tak. A prostě změnit ten postoj. Mm-hmm. Jako změnit ten postoj. A fakt ještě tím tou změnou tohodle toho myšlení na určitý téma, že fakt jsme sto si ten svůj svět změnit. Mm-hmm. Budu muset se podívat do svého horoskopu, nebo si ho nechám od tebe přečíst, protože myslím, že některé věci fakt se mi dobře, jako dobře povedly, že se mi jako by tam vůbec nebyly. Ale zase jsou tam jiný, který tam zůstávají do hlavy a který si říká, oh, OK, tak to je takhle prostě. Tak víš sama, že prostě málo kdo má ve svých silách, je to fakt výjimečný, jakoby zvládnout všechny ty věci, které člověka trápí, který si přišel jako žít, řešit, jako zvládnout všechno najednou, to si myslím, že takový už se tady moc narodíme. No, no tak ale počkej, tak jako kolik lidí je tady, říkají, že jsou tady na poslední inkarnace. To je moje poslední inkarnace a už příště už se nepůjdu. No. Tak ne, jo. Uvidíme, no. To prostě uvidíme. Třeba spolíhají na to, že pak jako někdo nahoře bude takový, jako u toho zkoušení, jo, že trefí na kantora, který jim něco odpustí třeba. Ale odpuštěno nám je, jako to vůbec. O tom ne, vůbec, jako ne, přimhouří ale... očko, řekněme to přesně. Ale jo, četla jsem na jednu teorii o tom, jak se mění vibrace země, takže země jako taková zůstane, polarita zůstane plus a minus, mm-hmm. ale jiný vibrace už tady budou a některý už tady nebudou vůbec existovat a ty duše, které eventuálně tady ty vibrace ještě jako drží, takhle to jako nějaké tady jako zní, souzní a je to není to prostě dobrý pro Zemi, jako pro planetu, takže půjdou do jiným tam jinam do vesmíru, kde jim to víc vibračně sedí. Mm-hmm. Tedy jiný svět, který prostě se jim líb hodí, k ním mm-hmm. líb hodí. Mm-hmm. Duše, který jsou z toho se změnit, abych to řekla. Mm-hmm. Já myslím, že je to vyléčit opravdu ty témata, které za sebou taháme, těch dlouhých inkarnací, tak, že potom, když budou chtít, tak se můžou přijít zase na Zemi, na tuhle planetu, ale už to bude jiný. Ale oni s tím musí vlastně souhlasit s tou, nebo souhlasit, ta jejich vibrace, to jejich duše musí souznít s tou Zemí jako takovou. S tou novou, myslíš, jako by s tou novou energií. Jo. To je hezký. Jestli přichází takovýhle krásný informace, tak jako to je... Jo, ale to je jako na dlouhý běh, jo, to není... Určitě. No. Ale tohle je pěkný, protože
Mně se líbí, že vlastně člověk má ne nekonečně, ale fakt hodně možností, hodně příležitostí to téma pochopit. A že když jsme, takový blbý slovo, ale dobře řeknu, lepší mě nenapadá, když jsme bdělí, když vnímáme, co se kolem nás děje a přemýšlíme, proč se to děje, co se děje, jak se to děje, proč se to děje, tak vlastně dokážem vysledovat ty souvislosti. Příklad, člověk třeba, já nevím, jako dítě řešil nějakou situaci, jako dospělej rodič řešil nějakou situaci a pak řeší nějakou situaci, kterou vidí u svých dětí a trápí se tím, ale může mu na tom docházet, že ty děti nevědomky mu to ukazují z jiného úhlu pohledu, aby pochopil, jak se v tom cítili jiný lidi tenkrát. Jo? A tohle, když dokáže poskládat, tak mi připadá, že to zase jakoby vyhoupne to vědomí o trošku jinam. Jo? Určitě, děkuji, že jsi to zmínila. To mě přivádí na téma vlastní děti a nevlastní děti. Protože teda kolikrát vlastní děti nám dokážou zavařit, ale jak nám dokážou zavařit nevlastní děti, to je opravdu tvrdá škola. A je to přesně, jak říkáš o tom, že nám ukazujou naše slabiny. Nejde o to, aby jsme byli silní, ale tam, kde prostě pořád tápem, kde si myslíme něco o sobě, kde úplně nový pole, který prostě jsme ještě nedokázali ani objevit a už nám jako lítá na to, to různé roky. A to myslím, že je hodně, hodně velký téma. Já bych tomu chtěla ještě říct ty skupiny duší, jo, jak to vidím, prostě jak se takhle inkarnujeme. Tak ta rodina duší vlastně, my máme jako rodina duší, jako duše je v rodině, jakmile je nahoře, tak je v rodině. Tam není jako, máš nějakou skupinku, s kterou se inkarnuješ častějš, nebo třeba pořád, jako bývají to partneři a bývají to děti, s kterými vycházíme, ale i partneři, s kterými nevycházíme, i děti, s kterými nevycházíme, ale těch skupin, do kterých patříme, je spousta, já to vždycky jako znova opakuju to též, jo, že to není jedna rodina duší, ale že opravdu jsme součástí různých skupin. A co jsem se teď říkala vlastně, to není, že jsme chvíli v této skupině a chvíli v této skupině. My jsme tam pořád a najednou. Takže někde se něco učíme, někde někoho něco učíme, někdy se vzájemně pomáháme, někdy se vzájemně škodíme. Jo, a vždycky jsou to prostě určitý témata, který na té úrovni duší prostě máme a tady dole si je přehráváme. Tak jenom k tomu, protože vím, že jeden ten, jak se říká, ten jeden dům je taky děti, cizí děti, ne? Děti, které nejsou naše vlastní, ale zase já čtu ty domy vždycky jako doplněk. Jo, jakože pátý dům by měly být naše vlastní děti a taky milenci a koníčky a zábava, trávení volného času a to, co nás baví a tak. A jedenáctý dům by měly být přátelé, plány do budoucna, sny, vize, ideály, společnost. Ale jsou to taky děti, které nejsou naše vlastní, jsou to partneři našich dětí. A já tam čtu prostě ty děti jakoby stejně tak, jako my jsme ovlivňovaný našima partnerama, lidma okolo nás, to jako sedmým domem, tak to téma těch, a my se projevujeme v sedmém domě, protože tam jako vstupujeme a ovlivňujeme ty lidi okolo sebe a oni ovlivňují nás, tak zrovna tak vždycky ty domy naproti sobě jsou propojený, protože někdy je to složitý rozeznat. Někdy je třeba těhotenství u ženy v horoskopu vidět jako planeta, která vládne jedenáctému domu. A nejde to o to, že by rodila cizí dítě, nebo nejde o to, že by rodila partnera svýmu dítěti budoucímu, vůbec ne, no prostě je to její děcko, ale je to vidět přes ten jedenáctý dům. Někdy přes pátej, někdy přes lunu, někdy přes jinou dobrodějnou planetu, jako velký štěstí prostě, jo.
ale někdy je to prostě ten 11. dům a mě to hrozně překvapuje. To je zajímavý. To je moc zajímavý. Ne, protože říkáš, jakože porodí tomu partnerovi dítě. Ne, říkám právě, že ne. Ne, říkáš, že ne. Já si myslím právě, že možná jo. Protože děti, jak jsou geneticky, vždycky mají kus z nás, že jo, kus partnera, takže... No třeba moje děti jsou absolutně jejich tatínkové. A ty jejich tatínkové teda říkají, co mají moje děti ode mě, ale já nevím, to já nevidím. Ale vidím v nich ty jejich tatínky. Mm-hmm. A myslím si, že právě ty děti, jako bych já s nima neměla žádnou karmu, ale ty tatínkové jo, s nima něco prostě mají. Jako ty jo, vidíš, to je zvláštní. Jo, to je zvláštní. Mm-hmm. Ty tatínky oni učej. Já jsem tady tak, jako jim dělám prostě ty polívky a to. Ale nebo dělala jsem teď už... Ano, dobře. Už jsi svobodná žena. Tak. Jo. Ale s těma tatínkama oni mají prostě něco do činění pořád. Nemusí to být ve zlým nebo nic. Může to být i jako pomocný, že tomu tátovi vlastně nechají prosvit, aby si prohlídnul nějaký věci z jejich pohledu jiného a tak. A myslím si, že třeba děti, takhle, když jsou rodiče rozvedení a ten chlapeček potom zůstane s tou maminkou, to říkám příkladně, jo, je to úplně jedno. Jasně. Takže ten chlapeček jí ukazuje toho tátu a pořád prostě jede to téma, který ona měla s tím partnerem. Nemusí to být jenom chlapeček. Jo. A dokud ta mámka si neřekne, aha, ok, takže jinak. Jo. To myslím, že je taková dobrá škola, no. To je hodně dobrý a mimochodem, ano, řekla jsi jednu strašně důležitou věc, protože děti nemá člověk sám, děti má s partnerem. Můj 11. dům v horoskopu čteno, když partner je, můj 7. dům je první dům mýho partnera. Jo? Mm-hmm. A můj 11. dům je jeho 5. dům. Čili naše společné děti se pořád pohybujou na té ose 5. 11. dům. Mm-hmm. Jo? Máme je spolu, ale jeho 5. je můj 11. a naopak. Jo? Čili to je, no, to je dobrý postřeh, dobrá logická souvislost, která mi tam teďka docela dobře docvakla, dosedla, takže díky za to, že jsi to takhle řekla. Tak chápu, že když horoskop, tak horoskop pro celou rodinu. Ten váš vám řekne jenom ten trochu o vás, ale... Víš co, ono je to ještě trochu jinak, ten tvůj horoskop řekne hodně o celé tvé rodině. Jo, je to někdy, na to docela koukám, protože vybavuju si příklad, kdysi dávno jsem pracovala s jednou klientkou a ona jezdila na motorce a já jsem viděla, že ona má ten horoskop fakt jako hodně úrazovej a říkala jsem jí, heleďte, jako já vás na té motorce fakt nevidím úplně ráda, tady máte jako úrazy zejména v dolní části, jako, nebo lýtka, oblast lýtek, jo. A jakože teda se trochu bojím a ona na mě vykulila oči a říká, no, on partner přišel o lýtko, nebo nohu, jako v lejtku. A já jsem úplně stuhla, protože mi došlo, že to, že já to v tom horoskopu vidím, se týká toho partnera. Jo, čili jako poskládat to dohromady. To přesně, to mi úplně připomíná teď jednu věc, kterou mě říkala paní, která dělá numerologii, mm-hmm. a říká něco prostě o mým čísle a to a moje číslo je tohle a tohle. A já jsem přišla domů a říkám si, no ale to já tam vůbec jako, víš co, cítíš věci, že jsou tvoje a cítíš věci, které ti nepatří, když se na ně zaměříš, něco tam nedělá, tak jsem to zkoumala nějakou dobu. A není to moje věc, je to věc mýho partnera. Mm-hmm. Ale protože jsme spolu, tak jasně. Jasně. Tohle bývá vidět hodně často, třeba to je zvláštní, jo, že když můj druhý manžel onemocněl a potom zemřel a vzhledem k tomu, že byl jako výborný astrolog,
tak se mě spousta lidí ptala, ale jako fakt ten dotaz jsem dostala třeba 20krát. Jestli to v tom jeho horoskopu bylo vidět. A já jsem říkala, nebylo. Ale bylo to vidět v mém horoskopu. Mm-hmm. Jakože pro partnera tam může být problém. A teď jako by se dala položit otázka, jestli třeba onemocněl, protože byl se mnou. A já pevně doufám, že to tak není. To asi nemá smysl. No jasně, ale prostě jako pak už tě napadají různý konsekvence. Ne. Nicméně moje odpověď na to byla ta, že když jsem o tom přemýšlela, že je to divný, že vlastně v tom jeho horoskopu to vidět nebylo, tak jsem pochopila, že jsou některé věci, které člověk prostě vidět nemá dopředu. Jo, a to je, jako narážíme na ty limity jednak, že horoskop jako vlastně spousta věcí se dá změnit a zároveň pak jsou věci, které my z něho jakoby vidět nemáme. Jo, že to má svý limity, ta astrologie, nebo aspoň třeba to neumím dokonale, třeba by to tam dokonalej astrolog přečetl všechno, já to neumím. Tak. No, tak jako pokud by si tam přečetla prostě předem ohlášenou smrt, tak dobrý, ale nevím, koho by to zajímalo. Ne, to nejde, ale mimochodem to je výborný téma, protože si pamatuju jednoho klienta, to je skutečný. To jsem začínala relativně, dělala jsem astrologii třeba, já nevím, 2-3 roky, možná ani to ne. A přišel za mnou pán, který byl o kousíček mladší než já. Dosedl do křesla a jeho první otázka byla, tak mi řekněte, kdy už konečně umřu. Já jsem říká, to nemyslíte vážně. Jako, teď já mám pocit, že já teprve začínám žít a jsem podobně stará jako vy a vy byste tady jako z umírání. Ale já jsem mu vysvětlila věc, která si myslím, že je hodně důležitá, aby třeba i lidi věděli, že tohle nejde říct. Za prvé, a to je taky pravda, já nevím, kdy on zemře. Já to nevím. Já vidím nějaký krize, vidím nějaký situace, které můžou naznačovat odchod, ale myslím si, že jsou právě do značné míry ještě ovlivnitelný. Jakože když změníš chování, tak ten odchod může přijít později. Ale to je jedna věc, prostě já to nevím. A druhá věc je, že i kdybych to věděla, tak mu to nemůžu říct. Protože kdyby tam právě byl ten kousek toho, že on to může ovlivnit, a já bych mu řekla, to je tutovka, vy umřete 14. března 2018, nevím, plácnu, tak je to průser a já mám na krku opravdu jako velký karmický problém, protože někoho ovlivním problematickým negativním způsobem. To je jasný. Jo, tohle nejde. Rád, no, jasný. No, to fakt nejde. Ne, já myslím, to je docela zajímavý téma. Já jsem ještě vrátím se k tomu, jak jsi říkala, že vlastně je to vidět taková, jako problém třeba toho partnera, že je vidět v horoskopu tvým, ale ne jeho. Mm-hmm. A mě to připomíná některé věci, které třeba jsem, na které jsme přišli prostě s klientama, že jak si během života tohodle i těch minulých životů, vyměňujeme energii. Jestli je to třeba, že máme od někoho strach, anebo na něm lpíme, nebo jsme na něj zlí, nebo něco od něj chceme pořád, tak tam vlastně se dochází k tomu, k té energetické výměně, jo. Nevím, jestli by mi všichni se mnou souhlasili a pravděpodobně ne, ale já vám říkám upřímně, jak to já vidím, jak to cítím, že se ty naše energie prostě různě pospojujou a slepí. Když to řeknu takhle třeba v těch minulých životech, já už jsem to asi zmiňovala v nějakým jiným videu, ale je to věc, kterou učím. Když si způsobíme trauma v tomhle životě stejně jako v minulém životě, tak představ si dvě vázy, které jsou prostě vedle sebe a způsobí si trauma jedna, prostě třískne do těch druhý. Obě dvě se rozbijou a z obou se sypou střípky. Magneticky se ty střípky zase musí dát někam dohromady. Ale protože jsou rozbitý a protože tyhle ty dvě témata, teda tyhle ty dvě osoby, tyhle ty dvě duše
měli něco z nějakého důvodu, prostě měli tenhle ten konflikt, tak ty střípky se pospojujou ne zrovna tam, kam patří. Čili se vymění ty střípky mezi sebou. No, čili tam máš lahé zelenou a lahé bílou a najednou jsou prostě. Jo. Jo. A co se děje vlastně, já si myslím, že na tom je založená celá reinkarnace s těma karmickýma věcma, je, že si ty střípky musíme vzít zpátky a dát zpátky ty, který nám nepatří. Mm-hmm. Já to vidím takhle energeticky, že to lidi opravdu dělají, že prostě ve svým těle cejtí energii někoho jiného. A třeba to popíšou jako barvu, nebo nějakou hmotu, nebo něco. Mm-hmm. A dají to ven z té aury, ale musí to vrátit tomu, od koho jim to přijítlo. Jasně. A to od něj si vezmou to. Jasně. A oběma se úžasně uleví. Víš co, tohle, co říkáš, rozhodně nespochybňuju, jenom to rozšířím. Protože jsem 100% přesvědčená, že něco hodně podobného se děje i v případě hodně hluboký lásky mezi dvěma dušema a partnerama. A pak to funguje tak, jako je ten symbol monády, bílá, tmavá a bílá má v sobě tečku tmavý a tmavá má v sobě tečku bílý. A takhle na sebe fungují duše, které mají k sobě dlouhodobou hlubokou lásku a jsou to jakoby ti partneři, tak prostě cítíš v sobě toho druhýho, jakkoliv to zní zvláštním způsobem, ale... Jo, a je to taky určitá forma tyhle ty karmický jako věci, jo. Když potom jsme prostě v té lásce bez podmínek, tak tam už je jenom čistá, jo? Jo. Takže tadyhle to třeba, to se děje třeba s libama, třeba s liby z minulých životů, který jsme si dali. Mm-hmm. Ani to nemusí být předčasná smrt, jo. Může to být prostě... Mm-hmm. Klidná a milujou se jako úžasný, super. Nicméně dali si ten slib, teďko se inkarnou, ona tam zase je, no hurá, ale pak je tam ještě další a další. A teď tadyhle s tou, já jsem svázaný tím slibem z toho minulého života a teď nemůžu z toho vztahu vlastně ven, protože jsem tam s ní, jo, a máš toho, z toho trojuhelník na to tata. Jo? V lepším případě jenom trojuhelník, no, jasně. No. A tam potom je dobrý jít se podívat do toho minulého života. Já jsem tohleto viděla mnohokrát v minulých životě, tadyhle ty sliby a velký lásky, ale i na úrovni duší, tam, kde si rozhodujem inkarnace. Tak tam to byl takovejhle trojuhelník, že si nahoře vyměnili ty energie, jakože si já si vemu kousek tvý, já si mu kousek tvý, no. Dám svý. Proto, aby jsme měli víc zkušeností. Takže aha, jdeme dolů a já budu mít i tvoji zkušenost a já zase se podílím s tvojí. No, trojuhelník. Jasně. Tak to bylo krásně potom jako je rozdělat, jako tady tý to dá vrátit zpátky, tady tý to vrátit zpátky, ale jde to a úžasně to pomáhá v těm vztahům právě, jak jsme mluvili na začátku. Jo. I s těma dětma svýma, i s dětma, který nejsou vlastní. Tak tadyhle ta věc úžasně pomáhá. Já si myslím, že tak máme jako to léčení nastavené, jako, jak jsme nastavený na samoléčení, jo, tak jak jsem si našel, co se sedí to za celý, tak i tak, že vlastně podvědomně pořád hledáme ty kousky svojí energie, které jsme si potráceli ve vesmíru a ve finále prostě... To je dobrý. To je dobrý, to se mi líbí. Počkej, a ještě, jestli jsem to dobře pochopila, ty používáš v rámci terapii i to, že jakoby ty lidi tam spolu svedeš dohromady a vedeš je k tomu, aby si ty kousky té energie jakoby vyměnili v úvozovkách na povel, promiň, říkám to blbě, ale jakoby ne. No, nebo jo? Já je vedu k tomu, aby si sami přišli na to, kam, kde jim ta energie chybí, eventuálně čí energie tam mají navíc. Mm-hmm. A aby sami přišli na to, že s nima, že si to spolu chtějí zase vyměnit. Aha. A tam je to odpuštění, který samo přijde. Ano. A to jako, když je několik inkarnací a velká zloba, tak znova v tomhletom životě je velká zloba, pokud ten člověk do toho nechce jít, protože je na ní naštvaný, už je rád, že je mimo jeho životě,
Nicméně ta zloba nebo ta naštvanost tam zůstává, zůstane tam přes tuhle inkarnaci, zůstane tam do příští a příště, buď ona tam přijde stejná duše, anebo jiná duše, která mu tam bude přehrávat stejnou story. A nebo se potkají jenom jako dva třeba, který se srazejí na křižovatce a ten vztek tam mezi nima se dovyčistí, protože, že jo. Možná i tak, jo. Já myslím, že z rychlého léčení. Pravda je to, co říkáš, že xkrát se mi v životě ukázalo, xkrát na to narážím při práci s klientama, a je to hrozně zajímavý téma, jak klíčově důležitý je odpuštění, odpouštět, naučit se odpouštět. A jak strašně málo se o tom mezi lidma mluví a že se to lidi vůbec neučejí, že to vůbec jako mluvili o tom křesťani, ale nebo mluví se o tom v rámci církve, v rámci Bible, ale současná společnost, jako kdyby to vůbec nebylo téma, který se nějakým způsobem odevírá, řeší, mluví se o něm. To mě hrozně překvapuje. Ale přitom je to klíč téměř ke všemu. Je to pravda, no. Je to pravda. Je to pravda. Já jsem tyko si vzpomínala na jednu paní, která taky manželí podváděl, tak ve finále se tady rozvedli, bylo toho hodně trestný pro ní. A dlouhý roky prostě se z toho nemohla sebrat. A to je jako jeden příklad za všechny, jo. A teď ještě on měl takový jméno, v tom méně já to nechci říkat, ale v tom méně se odráželo to, jaký má kolem sebe krunýř. Jo. A dlouho, dlouho se s tím potýkala, jakože vlastně vůbec mu nemohla přijít na jméno, takzvaně. No a pořád jí ta noha bolela a pořád prostě a různý léčení s tím dělala, různý věci s tím dělala a roky a nic. No a pak přišlo na to, že pochopila, proč jí tam ten partner tadyhle ty věci dělal při regresní terapii, ne první sezení teda. To první je vždycky ten... ta oběť, jo, to až se vidí dál potom. Tak to pochopila, tak ta noha se už nedá úplně do pořádku, nicméně je tam hodně velká úleva od bolesti a vůbec radost ze života, jak bych řekla, jo, že byla tak pod pokličkou prostě pořád, na něj pořád byla naštvaná, tak potom najednou jako začala rozkvétat a rozkvetla a dobrý, tak jako ta noha tam je, ošetřuje si ji a má ji ráda. A rozkvetla, no. Tohle je hezký a mně k tomu ještě přišla jedna věc. Moje kamarádka mi kdysi popisovala, že měla sama hodně složitý vztah s maminkou, maminka už byla po smrti a ona z toho byla pořád taková jako špatná a bavila se o tom tenkrát s knězem a kněz jí řekl, jako, že by bylo dobrý odpustit. A ona, no ale tam je toho tolik, jako prostě to je tak strašně těžký a on se tak usmál a říká, a kdo vám řekl, že musíte odpustit všechno najednou? Můžete po kouskách. A to je tak hezký. To je hezký. Je to tak přesně, no. Ten kousek. Ale každopádně mám pocit, že to je prostě fakt jako věc, který by se mělo věnovat mnohem víc pozornosti, než se jí věnuje. No, nějak, jak říkáš po kouskách, no, že jako po kouskách to odkrýváš a po kouskách zjišťuješ, proč vlastně jsi v té situaci byla a vidíš i ten druhej, nebo dokážeš nacítit i ten druhej, tu druhou stranu a postupně k tomu odpuštění dojde. Máme tu jiný příklady třeba lidí, kteří vědí, že by měli odpustit a teď přijdou a no, tak já jí to odpouštím. No, ale nic. No, to není ono. No, já jí mám ráda, tak jí to řekni. No, mám tě ráda. No, a nic. To není ono. Tam není srdce prostě. Přesně. Přesně. Ale víš co, třeba zase na druhou stranu nesouhlasím, opravdu nesouhlasím s tím,
co říkají někteří lidi, že odpuštění znamená toho člověka milovat, jako by se nic nestalo. To není pravda. Ani to není možný. A vždycky tam mám to přirovnání, jako když půjdeš lesem a přepadnou tě loupežníci a ty jim můžeš stokrát odpustit, ale kdyby se schovala, jako že se nic nestalo a vlezeš do toho lesa znova a oni tě znova přepadnou, tak už je to pitomost, ne odpuštění. Tak, jo? Tak, no, jako nemusím ty lidi milovat, jenom jde o to, jako myslím si, že lidi nevědí nebo mnohdy si neuvědomují, že odpuštění není dobro pro toho druhého člověka. Odpuštění je dobro pro sebe sama. Protože odpuštění znamená, že já vezmu ten balvan té nenávisti, kterou jsem vůči tomu člověku sebou třeba nosila dlouhý roky a dám mu to. S tím odpuštěním v podstatě mu to dám a řeknu, hele, já už to nechci řešit, já už to nebudu řešit, tady máš ten kámen a udělej si s ním, co jako myslíš sám a já už se tím, já už se tím nebudu zabývat. Jo? No. To je podle mě, tohle je odpuštění, ale ne ve zlým, ne ve zlobě. Je to prostě fakt jako svým způsobem, jako by seš mi volnej. Odevzdat tu nenávist, nebo to, že toho člověka člověk řeší, že na něho furt myslí se vztekem, odpustit znamená tohle pustit. Jo? Je aspoň to tak, takhle to cítím já, no. Je to nebo? Tak, je to tak. Víš co, kolikrát jsem opravdu jako zírám, jak dlouho s tímhletím lidi existujou. Že celý život prostě křivda a teď někdy v 65 přijde na regresní terapii té mamince, která jako dávno už tam není. A teprve vlastně to chtějí vyřešit, jo. Takže hrozně jako dlouhou dobu jsme to sami sebe mučit. A zapírat tu kreativitu svojí duše. Mučit se, no. Tohle, co říkáš, je vlastně obloukem vráceno zpátky k tomu, o čem jsme mluvili před chvilkou v rámci toho posunu v těch partnerských vztazích, toho řešení těch opakovaných problémů, protože když člověk zůstane v té roli oběti, já jsem chudák a on je ten zlej, mně se to stalo a mně se to nemělo stát, tak se nepohne. Ale když dokáže na to nahlížet jinak, dokáže na to nahlížet tím způsobem dobře, nebylo to dobrý, že se to stalo, ale něco mi to přineslo. Něco mě to naučilo, v něčem jsem se změnil, něco jsem pochopil a třeba dokážu vnímat bolest druhých lidí nebo důvěřovat tomu, když někdo přijde s nějakým trápením, že si to nevymýšlí nebo něco jiného. Jo, naučil se vnímat barvy jinak, plácnu, cokoliv. Tak vlastně tam najde to, co mu to dalo, to pozitivní, a nemusí zůstávat v té roli oběti. A ještě jedna věc. To, že se něco stane třeba, když je člověk malej, strašně nemám ráda v uvozovkách ezoteriky, který říkají, že člověk si tvoří svůj život sám. Malý dítě netvoří křivdu, bolest, zranění, který mu způsobují dospělí lidi. Jo, tohle mě fakt štve. Ale když ten člověk po tom zranění z dětství zůstane po celý zbytek života bolavej, cítí křivdu, tak se z toho nevymaní. Když se na to naučí nahlížet jinak, to je to pochopení, o kterém jsme mluvili na začátku, tak pak může přijít odpuštění a může přijít jakoby cesta nahoru. No. Ať jsem se trochu rozpovídala, pardon. Ne, jako ezoterici, jo, je to tak, jako když někomu cpeš prostě tu, ten věm, nebo to pochopení z té úrovně duše a teď to vemeš, jako takhle to je a tak vlastně tím tvoří prostě nový náboženství, jo. Já to taky nemám ráda. Ale zírám s radostí a vděčností, když si na to lidi přijdou, proč se narodili do těch otřesných podmínek a takhle strašně se s nima zacházelo. A jako strašně, jako opravdu extrémní
příklady. Jo. A jsou schopní, jsou ochotní hledat a podívat se na to, proč to tak je. Uh-huh. A v tu chvíli, kdy na to přijdou, kdy to vidějí, uh-huh. prostě na té úrovni duší, kdy vidějí, proč se inkarnovali tady do těch hrozných věcí. Za jeden příklad třeba to je duše, která se tady nikdy neinkarnovala na zemi uh-huh. a přišla prostě radostně pomáhat těm ostatním duším, protože už se znali, oni už se dávno znali a tadyhle ty duše měly mnoho inkarnací na zemi a ona se k ním jakoby vrátila a oni prostě tady udělali peklo na zemi. Takže pro ní to bylo naučení se o tom, jak co ty duše mezi tím, čím ty duše těch jejich kamarádek prošly v těch inkarnacích a jak to na sebe nechali jako, jak se tím nechali zavalit a ona k ním přišla, aby s nima zatřásla taky proto, aby s nima zatřásla a řekla, hele, to stačí, už to nedělejte. A tam šlo opravdu o jako velmi zlý věci, já bych řekla černá magie, to je slavý slovo, jo? Jako opravdu jako hodně krutosti vždycky. Jiný příklad samozřejmě je z inkarnací, kde my jsme způsobovali něco hroznýho a teď se narodíme do toho a je nám způsobováno něco hroznýho. Už jako dětem. Samozřejmě my tady dole vidíme to malé dítě, že jo, který jako trpí, ale ten vyšší smysl můžeš vidět, až když opravdu ho vidět chceš, bych tak řekla, jo? Není možné ten vyšší smysl dávat a říkat, takhle to je, protože to je jiný návod. Jasně. A může to být zkušenost jednoho konkrétního člověka, ale pro zkušenost někoho jiného to už vůbec platit nemusí. A mimochodem ještě to, co jsi teďka říkala, že vlastně někdo třeba v minulém životě dělal druhým lidem hodně zlýho a teď se narodí jako to dítě, který mu je ubližovaný. Já nebudu tvrdit, že to vím na beton, ale mám takový podezření velmi vážné, že vlastně je to zase jenom možnost rozhodnout se, jak bude reagovat ta duše na věci, které se jí dějou. Že i v tom životě, kterým ona třeba zvolila to jednání zlý vůči druhým lidem, tam mnohdy na začátku bylo nějaké zranění a tenhle život je jakoby, hele, šáhni si na to, tohle je taky způsob, jak se vyrovnat se zlem, že ho budeš předávat druhým lidem a šáhni si na to, že to fakt nechceš. Jo? To je hodně individuální. Tam já něco mi to připomíná taky, o čem jsme mluvili spolu předtím. Jo. Ale jako to je velký téma, jo, tady tomu, jestli to zlo prostě se děje na schvál, nebo proč se to děje a jak vlastně. Ale fakt je to vlastně pořád stejná hra na ty ublížený a na ty, který to zlo způsobujou. Jo. Což myslím si, že dokud to tady budeme hrát na zemi, tak se z toho nikdy nedostaneme. Mm. Dokud tady prostě budeme trvat na tom, že jsme oběti, tak vždycky tady budou ty, který nás budou mořit. Jo. Který nás mořej, toho nenechá. Jo, vždycky tam někdo bude nachystaný v záloze, kdo nám to tak zobrazí. Tak. Takže na tom je to, aby to změnil. No, to je dobrý. Já jsem ještě jednu věc, taky se k ní chtěla vrátit. Jak jsme mluvili o tom, jak se vlastně, jestli se teda posuneš v tom horoskopu v každém uh-huh. ty inkarnaci nový, jestli uh-huh. ten svůj horoskop, jestli ty tvoje nebeský tělesa prostě tam ty osvítějí jinak. Uh-huh. A napadlo mě k tomu taky část té minulý hodiny naší, co si o ní mluvila, jako generace, jaký generace se narodila, jak ty lidi, uh-huh. jak si to tady měla teď, jako s tím uranem. S tím volným uh-huh. prostě partnerstvím a tak.
Takže že se nemusíme inkarnovat pořád, jo? Že to není tak, jako že bychom umřeli a znova se inkarnovali a zase umřeli a znova se inkarnovali, že to vůbec není. Jako, můžeš přeskočit celou epochu zemskou a přijít sem, já nevím, po 1000 letech třeba, nebo jasně, po 300 tisících letech, jo? Že to opravdu... Není asi nutný to kroutit, jako každej ten... každej 10 let to začátá. Bože. Bože. Víš co, já zkusím teda reagovat na to, co si tím nakousla. Já bohužel, a docela by mě to zajímalo, jestli to je možný zjistit, a třeba je to výzva pro tebe, když budeš s někým pracovat v rámci minulého života, abyste se podívali nejenom na okamžik úmrtí, ale i na okamžik narození a zjistili, v kolik hodin a kdy se narodil. Protože by bylo strašně zajímavé porovnat ty horoskopy v jednotlivých inkarnacích mezi sebou navzájem. Jo? Ale myslím, že nejsme daleko od toho. Myslím, že se to zjistit dá. Není to až takový problém. Já si myslím, že víš co, v těch regresních terapiích, jak mám tu zkušenost svoji, tak když přijdou lidi na léčení, tak tyhle ty věci nějak s nima neřeším, ani se neptám, prostě na to, pokud jí sami neřeknou, tak, tak to nějak jako s nima neřeším. Fakt je, že jim to pomáhá, když se soustředí na vchod do toho minulého života, když vidí nebo vnímá nějakým způsobem svoje oblečení a svoji osobu. Mm-hmm. Ale myslím si, že protože jsou si tak vědomí svojí smrti, že si předně tak můžou být vědomí svého narození. Jo, že je možnost jít v těch životech najít tam, kde se narodili přesně. Protože mezi životy můžeš se podívat přesně, kdy se ten plot jakoby spojil nebo napojil na tu duši, kdy ta duše vlastně přišla jakoby do toho těla. Yeah. Takže myslím si, že ty informace tam jsou a že když se člověk šikovně zeptá, takže není proč by nám to nebylo ukázáno. V tom případě se velmi těším na spolupráci, protože to bude pecka. A karmické horoskopy dostanou úplně jiný rozměr. Ale to je jakoby jedna věc. A druhá věc je, že si fakt myslím, že tak jak říkáš, že klidně ta duše může přeskočit 1000 let, tak si myslím, že se mezi těma jednotlivýma zrozeníma klidně může udělat to, že si pro to konkrétní narození nezapíše v úvozovkách ten předmět partnerských vztahů, když jsme teda u něho začínali, jo? Že si prostě tam střihne jeden život, který bude partnersky super a další problémy budu řešit zase příště. Ano, přesně tak to vidíš, že nevím teďko v partnerských vztazích, ale nějaký životy, které byly těžký a znova se vrátili a znova byly těžký a znova se vrátili a ještě to bylo těžký, tak si dají jeden, který je úplně oddechový, nádhera a nic se neřeší a nic se neděje, všechno je krásný a teď jdou do tohodle. A už viděj, aha, tak tam to bylo drsný, teď já mám tu zkušenost i tady z toho dobrýho, tak si z toho vezmu pro ten život. Jo. Jinak, no. Takže jo. Určitě jo. Mm-hmm. To zní hezky, to zní jako naděje. Nicméně, když si vzpomínám na životy, který jsem procházela sama u sebe, tak si říkám, že se stále těším na ten jeden, který bude opravdu krásný. Jo, já mám i jako způsob, jak jim pracuju, třeba když nejdu, když mám s lidma, kterýma se složitě pracuje, jo, který prostě jdou do minulého života a sotva si vzpomínají na jako dětství, nebo těžko se s nimi jde do regrese, tak je vždycky nechám podívat se nejdřív z toho současného života nějaký příjemný okamžik. Uhum. A pak se podíváme třeba do nějaké epochy historické, která se jim líbí. A on se třeba přes nějaký film, který viděli, ale dostanou se do svého vlastního, do té zkušenosti, která s nima rezonuje. Jo, ne ten film, teda oni třeba začnou jako vyprávět film, ale vlastně řeknou, no ale tak to není. A teď ti vykládají ten svůj vlastní příběh a když se tam tím víc, oni vlastně jdou do toho jejich vlastního příběhu.
Přesně proto, aby jsme si nachytali ty hezký elementy toho příjemného, těch hezkých zážitků na zemi, zemských, jako hezkých, které potom tady člověk může čerpat. A potom v tom dalším sezení, kdy oni jsou jako, to bylo super, tak přijdou a jsou schopní se položit, najít si tam ten element a pracovat s tím problémem. To je paráda. To zní fakt dobře. To se mi moc líbí, že je to vlastně, víš, že jdu s těma lidma podle nich, jo, že je nikam netačím, že opravdu s nima tu jejich cestičku, že jim tam jako sekunduju, jo, na ty jejich cestičce. A nenechám je tam nikde moc dlouho, když je to moc nepříjemný, nenechám je tam moc dlouho stačit, aby toho rozuměli. Víš, jako tu bolest tady zažíváme v tomhle životě, proč jí znova prostě rozumím. Znova tam točit a točit. Tak to mi připadá trochu jako, když máš zlomenou ruku a oni ti tu ruku začnou narovnávat, aniž by ti dali anestetiku. Jo. Tak už to, že ta ruka je zlomená, tak už to bolí. A je to šílený. Ale když ti dají anestetikum, tak si tu ruku můžeš narovnat sama a dát si ji tak, jak patří. Jo, tak to jako přímo. Někdy tak, jak tě poslouchám v tomhle přirovnání, tak to někdy vypadá spíš tak, jako kdyby ti ještě zaživala malý znova, protože ti špatně zrostla. No, přesně. Znova zlomit, to zrostla. Je to tak. Ano. No tak dobře, takže se teda můžeme posouvat po tom horoskopu. Takže určitě. Ne, není, určitě není. A víš co, to je potom daný i tou, říkáš posouvat se po horoskopu, ty to možná myslíš ještě trošku jinak, jako ve smyslu toho vnitřního vývoje a tak pak by se to dalo nazvat spíš třeba jakoby vyrůst z těch okolností, který ten horoskop ukazuje. To možný je. Je to teda vzácný, když člověk úplně z toho se jakoby vymaní, ale je to možný. Ale i ten růst znamená, že některý téma prostě zvládnu a už ho neřeším. A třeba v horoskopu je vidět to, že líp se řeší ty témata, které jsou daný úhlem 90 stupňů neboli kvadrátama, než ty, které jsou daný opozicema, čili tím, když ty planety stojí přímo naproti sobě. Ten kvadrát je, když to přirovnám, jo, kvadrát je jako větvička, která ti skočí do kola, když jedeš na kole v lese a větvička ti jako se cvakne do mezidráty a ty uděláš kotrmelec, spadneš a já nevím, prostě natlučíš si koleno, ale pak se sebereš, vyndáš větvičku, přemýšlíš, kde se tam vzala, přemýšlíš, jak to máš udělat, abys příště žádnou další větvičku nenabrala a pokračuješ dál. To je kvadrát. Jo, funguje jenom občas a funguje s nadsázkou řečeno motivačně, protože ty se ptáš, proč, dává ti čas to řešit. Jo? A opozice jsou to, jako když ti někdo za to kolo natvrdo přiváže nějaký balvan a ty ho tahneš furt celou dobu a jakoby nemáš možnost. Jo, je to trvalý, dlouhodobý, hůř se to překonává. Ne, že by to nešlo, ale ono tě to furt nějak svazuje a nemáš tu možnost jako podívat se na to jinak, odpočnout si od toho, vyřešit to. Ty jsou jako dlouhodobý. Myslím, no. Třeba v této souvislosti mě napadá, to je zase ta oběť, jo, ale co se týče peněz například, jo, že lidi řešejí prostě finanční situace vždycky a vždycky a nikdy nemají. A úplně patologicky prostě celý život se tlučou tím, že nemají peníze. A tak si říkám, že třeba, když to mají na kvadrát, takže vlastně si můžou říct, aha, takže nemám peníze proto a proto, nemám peníze v hlavě, mám jako v hlavě jinak to udělat. A když je opozice, tak si jakoby nejsou vědomí toho, že je tam menší pravděpodobnost, že to pochopějí, že tam vlastně dojde k tomu momentu, že jakoby se vymanějí z toho svýho modelu, v kterým jedou a nahlídnou ho jinak a změní to.
Jo, takhle bych to řekla. A pak je ještě, jako, ještě jeden aspekt, to je konjunkce, která buď může být dobrá, ale když se spojují dvě planety, tak je složitá a ta je podobná jako ta opozice na to překonávání. A konjunkce vypadá jak? Na sobě jsou ty planety. A na sobě. Jo? A ještě tam záleží, u těch konjunkcí hodně záleží na tom, jak je provázaná se zbytkem horoskopu, jestli jsou tam podpůrný aspekty od jiných planet, anebo naopak komplikující. Když jsou komplikující, tak je to hodně složitý, když jsou podpůrný, tak je to naopak hodně pozitivní, protože člověk ty trampoty, který díky tomu zažívá, může použít pro sebe právě na to pochopení, změnu, expanzi, využití všeho toho trápení k tomu, aby fakt jako z toho života vytěžil maximum. Jo? Rozumím, rozumím. A ještě tam vstupuje jedna věc. Na ten růst je jakoby důležitý si uvědomit, že nás ovlivňuje nejenom ten horoskop samotný, ten okamžik, ve kterém jsme se narodili, ale i to, jak se ty planety po nebi pohybují dál a jak působí na ten náš horoskop, který my si sebou nesem furt. Ten horoskop zrození, který mu říkáme radixový horoskop, to je furt něco, co v sobě máme, a to, jak se ty planety pohybují po nebi a osvěcují, ovlivňují nás, znamená tu dynamiku, to, že se nějaký téma otevře, nějaký téma je aktivnější a my to třeba nahlídneme jinak, pochopíme to, žijeme to jinak, někde se nám hodně daří, někde přijde nějaký průšvih a my ten život jako neoblíbený přirovnání, jo. Ten život je něco jako guláš, který vaříš v kotlíku. Kdybys ho nemíchala, tak se ti připálí a zůstane na nic. A ty planety, které jsou na tom nebi, tak v podstatě fungují jako ty kvedlací vlivy, že tě vždycky vyplave na povrchku s masa nebo něco. Hloupé přirovnání, kolegové by mě hnali, ale mně to přijde takový jako srozumitelný. Je to výborný, ano, je to výborný. No. Já bych tak řekla, krupicovou kaši vařím. Jo, vidíš, tak sama víš, že když ji nemícháš, tak jsou tam žmolky. Tak se připálí, jasně. A připálí se a jsou tam žmolky. Jasně, ale tohle to je na další povídání a myslím, taky bych se k tomu chtěla možná příště, jak se vlastně, jak nás ty... jak se rodíme do Matrixu a co vlastně jsme do vínku a tak. A to myslím, že necháme na příště. Dobře, dobře. Tak jo, máš ještě něco k tomu? Snad dneska všecko. Tak jo. Tak jo. Tak já ti moc děkuji, Marie. Moc děkuji vám, že jste s náma vydrželi. Doufám, že se vám to líbilo. Kdyby ne, tak smůla. My jsme si to užili. My jsme si to užili. Ale když tak nám napište, všechny odkazy budou dole v popiskách. A zatím vám držím palce a moc vám děkuji, že jste se tady dneska stavili. Já děkuji za povídání a budu se těšit příště. Naschledanou. Ahoj.